Dobrý den, vítejte u dnešního videa, moje jméno je Tomáš Flasar a v dnešním videu si budeme odpovídat na otázku, mám si zrušit to penzíko a dát si peníze do investic, nebo co mám vlastně udělat? Pojďme na to. Tuhle otázku dostávám v poslední době hodně od klientů. Je to z toho důvodu, protože samozřejmě se o penzíku hodně mluví, proběhla nějaká reforma tady, teďka od 1.7. dochází k navýšení státních příspěvků, jsou tam různé změny. Takže to jde různě si najít někde na novinkách a hodně lidí samozřejmě teďka řeší, co vlastně s tím a pokládají mi tady tuhle otázku. Proto jsem se rozhodl o tom udělat tohle video, kde cílem bude vám vysvětlit, jak to vlastně funguje a jak si dát pozor na to, neudělat nějaký špatný krok, abyste na svých penězích neprodělali, ale hlavně vydělávali. Pokud někdo přijde a tuhle otázku mi položí, tak vlastně už to hned ve mně evokuje to, že je to člověk, který asi moc se v tom nevyzná, nejspíš nemá žádný svůj finanční plán, má to tak jako na hraně, že vlastně chvilku dává peníze do kasičky doma, pak zas někde vidí něco na internetu, tak si řekne, že je super mít to penzíko, pak si sjedná stavebko, pak to zase zruší, udělá něco jiného. Je to takový člověk, který nemá úplně vlastně nějaký plán a vlastně řídí se tím, co kde četl, co kde slyšel, co mu řekli kamarádi v hospodě, co je teďka dobré a tak dál. A bohužel to tak často je. A to jsou někdy lidé, kteří mají hodně takové hraniční názory. Takže jsou to lidé, kteří prostě buď jednu dobu dávají peníze jenom doma, do kasičky, jenom hotovost. Pak zase najednou přijdou s tím, hele, slyšel jsem, že nejlepší je krypto. Nakoupí krypto, na kterým samozřejmě prodělají ve většině případů, protože tomu nerozumí. Pak si řeknou, hele, tak to krypto taky není dobrý, ono je dobrý to zlato prej, to je jediný nejlepší. A pak zase zjistí, že to taky není úplně ideál, tak zase jdou tam. Jsou to prostě lidé často, kteří hledají prostě nějakou spásu, hledají nějaký jeden jediný produkt, jedno jediné aktivum, které je prostě na všechno dobré, což bohužel neexistuje. Abychom tohle všechno pochopili, tak si musíme na úvod vysvětlit, co to vůbec to penzijní připojištění je. Tady to řeknu hodně v krátkosti, protože na tohle téma mám zase video, kde vysvětluji vůbec, co je to penzijní připojištění, ten starý produkt, co je to doplňkové penzijní spoření, ten novější produkt, dokonce mám video i na téma DIPu, což je úplně nový takový podobný produkt. Takže určitě se na to mrkněte, dávám tady odkaz, ale tady si řekneme jenom v jednoduchosti, že penzijní připojištění, tak tomu budu říkat, ale myslím tím i to doplňkové penzijní spoření, ten nový produkt, je prostě produkt, jak už z toho názvu vyplývá, na penzi, takže by měl být dlouhodobý, většinou se jedná o poměrně konzervativní produkt s nějakou státní podporou, nějakou státní dotací. Takže ty výhody jsou, že tam je nějaká dotace ze strany státu v podobě státních příspěvků, dokonce daňových úlev třeba od určité výše a tak dál. Co může být naopak nevýhoda, ten produkt není moc flexibilní, prostě není to spořící účet, hodí se na dlouhodobé někde spoření, investování. A tohle je dobré mít na paměti a když tohle budu chápat, tak potom nebudu zaměňovat tenhle produkt s nějakým jiným. Musím tedy pochopit, že penzijní připojištění není spořící účet, není na krátkodobé spoření, naopak nejsou to investice někde do kryptoměn, do akcí a tak dále. Je to úplně něco jiného. A ti z vás, kteří znáte mé videa na téma investování, víte, že jsem zastáncem toho, že prostě neexistuje jedna jediná hromádka, která je na všechno ideální. To znamená, je dobré vůbec vědět, co já chci, kdy to chci, jak si to představuju, jak jsem náchylný k riziku a tak dál. A na základě toho teprve si můžu vybírat daná aktiva, které se mi hodí do mého finančního plánu. A to je strašně důležité na úvod vlastně říct. A proto, kdybych tohle věděl a chápal, tak přece mě ani nenapadne otázka si říct, hele, tak co je lepší, penzíko nebo krypto? Penzíko nebo zlato? Penzíko nebo fyzická nemovitost? Každá ta věc je úplně jiná a slouží úplně pro jiné klienty, má jiné výhody, nevýhody a hodí se úplně do jiných situací. A je dobré mít samozřejmě klidně od každého něco, ale není možné to takhle porovnávat a takhle nad tím přemýšlet. Je to úplně stejné, když to teďka dám na příkladě, jak kdybyste přišli za prodejcem aut a zeptali se ho, hele, co si myslíte, je lepší tady tohle SUVčko do terénu, anebo je lepší tady to Ferrari? A samozřejmě teď jako člověk, kdyby byl jako správný obchodník, tak se vás zeptá, no a kde s tím plánujete jezdit? Abyste řekli, no já jsem myslivec, takže budu nejvíc jezdit v lese.
tak samozřejmě logicky by vám asi řekl, no tak jako pro vás je nejlepší samozřejmě ten Jeep, jo, to Ferrari vám asi jako k ničemu úplně nebude, jo. Tak stejně naopak, kdybyste mu řekli, no já hlavně zjím na okruhy, budu si vždycky platit vlastně okruh v Brně a tam s tím chci jezdit, no tak co si myslíte, je lepší tohle nebo tohle? Tak logicky to Ferrari asi na to bude lepší. Co tím chci říct? Chci tím říct to, že se nedá bez těch dalších rozvíjících se dotazů zjistit, co je pro vás ideální, jestli SUV nebo Ferrari, protože musí přece to být podle toho, co budete dělat, kde s tím autem budete jezdit. A to stejné je i u těch investic a rezerv. Takže samozřejmě dotaz typu, co je lepší, penzíko nebo zlato a tak dál, je nesmysl, protože je to pro každého jiné. A to je potřeba na úvod pochopit a potom samozřejmě nebudou mě napadat tady tyhle věci. Když se teda vrátíme k té otázce, je teda dobré zrušit to penzíko nebo ne? Tak samozřejmě je to o tom, že za mě je dobré mít více hromádek, to znamená, není vůbec nic špatného na to mít i to penzíko, ale zároveň samozřejmě je potřeba i mít další produkty, mít nějakou krátkodobou, střednědobou rezervu, mít nějaké produkty, ke kterým se dostanu dříve samozřejmě. Jo, to znamená, je určitě nesmysl dávat všechny peníze jenom do penzíka. Zase je škoda, pokud vám může přispívat zaměstnavatel, tenhle produkt prostě nevyužít. Může to být taková konzervativní varianta, jak se na ten důchod připravit, ale určitě se nemůžu spolíhat na to, že to bude ten můj jediný důchod. Jo? Takže já se k tomu stavím tak, že tenhle produkt může být fajn, je dobré ho v tom portfoliu mít, ale je dobré, když už ten produkt mám, tak většinou nemít to staré penzijní připojištění, ale přejít na to doplňkové penzijní spoření, protože pro většinu klientů je to lepší varianta, vydělají tam více a není špatné tenhle produkt využít. Zároveň, ale je dobré si zvážit své možnosti, kolik můžu měsíčně odkládat, kdy peníze budu potřebovat, jak jsem na tom, kolik mě let a podle toho si rozdělím, kolik peněz budu dávat na tenhle produkt, protože je přece hloupost, kdybych mě dneska zůstávali 3000 měsíčně a byly to moje jediné peníze, tak z toho vzít 1700 a dávat na penzíko. To je přece nesmysl, protože je velká pravděpodobnost, že ty peníze budu potřebovat dříve a když to udělám, vyberu ty peníze dříve, jak v 60 letech věku, přijdu o státní podporu a tak dál. Takže ten produkt na to není určený, proto musí mít i jiný produkt. Jo? Takže určitě nejsem zastáncem vyhraněných názorů, je to úplně nejlepší mít jenom tohle, nebo je blbost, všechno to zrušte, je dobré to v tom portfoliu mít, ale samozřejmě není to všespásné a je potřeba to udělat opravdu podle vaší situace, nastavit si to podle toho, kolik můžete vůbec odkládat, nastavit si to podle toho, jaké máte cíle a mít těch hromádek více. Takže co mi z toho plyne? Plyne mi z toho to, že na úvod bych si měl vůbec říct, jak to dneska mám. Ideálně sednout s nějakou nezaujatou osobou, to znamená nějakým třeba poradcem, s někým dalším, kdo mi pomůže rozklíčovat ty mé cíle, rozklíčovat ty mé možnosti, kdo mi vysvětlí tady ty věci, abych já to na úvod pochopil a pak si nějakým způsobem složil to své portfolio. A pokud v tom bude i penzíko, super. Pokud tam nebude, taky se nic neděje. Ale rozhodně nedává smysl dělat to tak, že dneska mám nějaký produkt, vůbec tomu nerozumím, nemám tam žádný plán, přijde nějaká zpráva na novinkách nebo kamož v hospodě řekne, že super, je teďka krypto, a já to všechno zruším, dám do krypta, přijdu státní podporu, pak zase udělám tohle. Nějaké hraniční chování nedává úplně smysl. Jo? Takže to je moje doporučení. Doufám, že z dnešního videa jste si něco odnesli. Doufám, že po dnešním videu už vás takové otázky napadat nebudou, protože budete chápat, že to funguje trošku jinak. A budu se na vás těšit v dalších videích. Mějte se hezky. Naschledanou.